Dámy a pánové, chlapci a děvčata, posloucháte Radio Ořechovka 250,30 FM Fádní mák. A nyní na naší stanici trošku ugrofinské hudby. Dobře, já to tedy řeknu předem, protože máme tady trošku s novým studiem problémy. Zaspívá samozřejmě vzácná hostka přímo z oblasti, a sice Janči Szabó, solistka folklorního souboru Kaláč z Maďarska. Kiskutya, naťkutya, nemůga žijába, vanekem seretora koš palujába, rakoš nemíš vároš, čakeť kičicároš, otlaky kababám kivel lesik pároš. To bylo výborné, paní Janči. Přeci jenom ne všichni posluchači umí, a posluchači už vůbec ne všichni umí tak dobře maďarsky jako já. Můžeme se tedy trošku pobavit o obsahu té vánoční písně. Je to tedy koleda, kterou zpívá dívka svému chlapci? Igen. A slyšela jsem dobře, že je to o tom, že mu letos neozdobí tak bohatý stromek jako v loni? Kedve šester, igen, nať erdeklödešel olvastam leveledet, és különösen meglepet, hogy nehány hónap alatt ilyen szépen megtanultam magyarul, igen. Aha, takže to není samo sebou, že by se šprajcla, jak se říká, Verde. Jo. Ale je to proto, že on jí na Velikonoce také nedal tolik klobás, kolik bylo zvykem. Házi kolbás, ano, takže těch typických maďarských klobás, no to je vynikající. Domácí, výborně. Tak já doufám, že teď už tomu rozumíte, já jenom dodám, že Kaláč, název vašeho souboru asi bude Koláč, víte? Igen. Ano, a to bude asi tak všechno, tak si můžete jít. Tak. Viszont látásra. No dále. Maďarka tady bude stahovat, myslím, že už se jí nezbavíme, že? Dámy a pánové, chlapci a děvčata, posloucháte 250,30 FM Fárošmároš.